Dobrý den. Jmenuji se Anička a snažím se ukázat s pomocí vzdělávacích videí, jak se bezpečně pohybovat na internetu ve světě financí a citlivých dat. Dneska to bude mít grády. Taky šetříte? Já šetřím pořád. Mám různé vychytávky, které vás jistě budou inspirovat. Obzvlášť potom, co zdražily energie. A proto vás jistě potěší, až vám přijde SMSka s upozorněním, že máte přeplatek za plyn či elektřinu. V SMS mě jen vyzvali, ať pro navrácení peněz vyplním údaje v odkazu, a tak jsem tam na jeden proklik do formuláře už jen vše jednoduše vyplnila. Hlavně údaje k internetovému bankovnictví, aby mi mohli peníze vrátit. No, samozřejmě se jednalo o podvod. Když vám někdo nabízí peníze, tak buďte ve střehu, to se většinou nestává. Lidé se v těchto případech nechají zmást a vyplní veškeré údaje ke svému internetovému bankovnictví. Na druhé straně pod falešným odkazem sedí zloděj a data ukradne. Získá veškeré přístupy k internetovému bankovnictví. Musí ale počkat na potvrzení. Bohužel pak člověk ve zmatku nebo nadšení potvrdí přes telefon nejen vstup ke svému účtu, ale i částku, kterou chce od společnosti dostat zpět. Jenže ve skutečnosti potvrdí odchozí platbu. Zlodějovi bůh ví kam. Až vám přijde SMS nebo e-mail, že vám vrací peníze, vždy se zastavte a proveďte vlastní kontrolu, zda vám skutečně píše daná společnost, které platíte. Vrací vám peníze? Zamyslete se, na co potřebují vaše soukromé přístupy a heslo k internetovému bankovnictví, když vám přece mohou poslat peníze na ten účet, ze kterého jim celou dobu platíte zálohy. Takové případy podvodů se týkají i různých výher, ale i vrácení daní, které nyní vidíte na obrazovce. Nikdy nikomu nedávejte veškeré přístupy k internetovému bankovnictví. K tomu, aby vám někdo poslal peníze, potřebuje případně znát číslo vašeho účtu. Nic víc. Vždy a za všech okolností pozorně čtete, co potvrzujete. A raději žádné odkazy v SMS nerozklikávejte. To je pro dnešek vše, dávejte si pozor a budu se na vás těšit u dalšího videa.